Zdravím. Je úterý. Já mám dneska první dvojfáz téhle sezóny čistě běžický. A ráno mě teda čeká jenom krátký shakeout. Odpoledne potom LT1 úseky. A jsem uprostřed zápočtu, takže toho je všeho hodně. Ale vezmu vás dneska sebou. Tak se do toho pustíme a pak vám přes den řeknu víc podrobností. Dneska se hodně ochladilo, dokonce je v Praze pod nulou, -3, když vybíhám. To je velký nezvyk. Mám velký štěstí, že můžu běhat takhle v přírodě, když jsem v Praze a využívám toho, co nejvíc to jde. První fáze je za mnou. Vykusil jsem se na 15 minut. Uvidíme odpoledne, jak to půjde. Teď musím vyrazit do školy. A pak se ozvu. Zatím. Takže mám po škole. Jsem po obědě. To znamená, jsem ready na druhou fázi. Jak už jsem říkal, tato fáze je LT1 úseky, což znamená první laktátový práh. Ten jsem si přibližně měřil minulý týden. Dneska se ujistíme, že mám hodnoty plus minus správně. Je krásný počasí, takže to půjde snad hezky. Uvidíme. Trénink samotný je 5x kilák, nějaký rozklus abeceda, výklus. Po druhém kiláku budu měřit laktát. To vám ukážu, jak to probíhá, co to pro mě znamená přímo při tom tréninku. Celkově je ten den spíš o vytrvalosti, než o nějaký specifický přípravě na závody. I když se mi blíží 15 stovka, tak se zabývám svými hlavními slabinama, což je především obecná vytrvalost. A moje nejslabší část právě fyziologicky je LT1. Takže to dneska se budu snažit posouvat a uvidíme, jestli to časem přinese ovoce. Takže mám ready laborku a dám si rychlou abecedu. Mám za sebou 15 minut rozklus a můžeme začít. Takže mám zase druhý úsek. Pocity, je to trošku těžký. Je to trošku těžký, uvidíme, co říká laktát.
1,9. Trošku zpomalím. Takže trénink za mnou. A vydařený. Povedlo se to. Po druhém úseku 1,9, jak jste viděli. Což je trošku vyšší, než bych chtěl, takže jsem zpomalil. Pocitově to pak bylo dobrý. Myslím si, že jsem to pak trefil jako dobře. A dneska se už jenom vyklušu, protáhnu, pořádně najím a den bude hotový. Celkově se dnešek povedl fakt dobře, bych řekl. Jakožto návratový týden po zranění. Si myslím, že to bylo super jako začátek. Takže je to dobrá zpráva do budoucna. Ve čtvrtek mě čekají kratší úseky na 15. A za 3 týdny závody, tak uvidíme, co z toho bude. Sezona teprve začíná, takže to zatím vypadá dobře. Motivace nechybí a to je základ. Tyhle tréninky jsou pro mě hrozně uzemňující, jestli to tak se dá říct, protože mi vůbec nejdou. Pocházím z úplně jiného sportovního zázemí, kdy jsme běhali sprinty a úseky naplno a vytrvalost nemám vůbec vybudovanou. Takže jakmile běhám LT1, tak vypadám, jako když chodím na té dráze. Ale to je přesně to, co potřebuju teďka dělat a musím se do toho nutit, abych se zlepšil. Neodběhnu dobrou 5, když nebudu mít žádnou vytrvalost. Neodběhnu dobrou 15 stovku, když nebudu mít vytrvalost. Takže to je asi můj příběh za tímhletím tréninkem, proč jsem ho šel, proč takovýhle teďka chodím. Že to není vůbec lehký se udržet v tom tempu, abych nezrychlil. A ne, bylo mi trapně za to, že tady takhle klušu. Takže já děkuji, že jsi to dokoukal až sem. Doufám, že půjdeš teďka sám makat. A snad se vidíme brzo. Takže čau.